Děkuji za pozvání. Přeji příjemné odpoledne. Jak jsem přemýšlel nad tématem efektivita veřejné správy, tak jsem úvodně si připravil pár takových obrázků a konkrétních příkladů, ale nakonec jsem se rozhodl pro trošku jiný přístup a seznámím vás teď možná s trochou teorie, která údajně nikoho nezabije. Nedělám to proto, abych vás utloukl nudou nebo trávil na dnešním semináři, ale naopak, abychom si mohli připomenout trošku to, co to vlastně je veřejná správa, co je to efektivní veřejná správa ze samého principu. Takže je to spíše k zamyšlení a budu rád za vaše případné reakce, ať pozitivní nebo i třeba ty, které budou diskuzi. Tak veřejná správa, někdy nazývána správa věcí veřejných, což je sice pojem delší, ale možná z hlediska toho prapůvodního principu, tak je to termín i příhodnější. Je vnímána, já možná poprosím, ještě maličko. Jo, pardon. Ne, to je v pořádku. To, co je důležité, tak veřejná správa je vnímána jako určitá správní činnost související s poskytováním veřejných služeb. Je to zároveň pojem pro instituce, které veřejnou správu vykonávají. A to, co ale je podstatné, je, že je vykonávána ve veřejném zájmu. Dovolil jsem si do prezentace popsat z ústavy České republiky, že státní moc, ale musíme to pojmout, že to není pouze státní moc, ale veřejná správa obecně, tak slouží všem občanům a lze ji uplatňovat jen v případech, mezích a způsoby, které ustanoví zákon. V listině základních práv a svobod máme informaci, že státní moc lze uplatňovat opět jen v případech a mezích stanovených zákonem a to způsobem, který zákon stanoví. Já si s dovolením překliknu. Zkusím, že to podaří. Nepodařilo. Zkusím, mám úplně funkční ruku. Tak, vymezení státu veřejné správy dá se pojmout věcně, to je popis všech správních úkonů, které slouží vlastně pro veřejné služby a zároveň institucionální pojetí, někdy tomu říkáme příslušnost, to je činnost jednotlivých institucí, které máme ve veřejné správě rozdělené na státní správu, samosprávu a ostatní veřejnou správu. A tady trošku zareaguju na paní Kolínskou. Mnohdy u úředníků nevíme, jestli právě vykonávají alespoň na městech a obcích samostatnou působnost, přenesenou působnost nebo jinou působnost. Města a obce mají ještě krom toho funkci jako každé jiné právnické osoby, čili jako vlastních majetku a podobně. Ale popravdě řečeno, zajímá občana, zajímá klienta, jestli ten úředník v tu chvíli vykonává přenesenou působnost nebo samostatnou působnost. Toho úředníka samozřejmě ano, z hlediska legislativy, předpisů, procesů, ale toho klienta zajímá, aby jeho žádost, jeho požadavek na veřejnou správu, tak byl vyřízen, pokud možno k jeho spokojenosti, pokud to samozřejmě pravidla umožňují. Můžu pokusit dál, prosím. Tak, tady jsem si dovolil obsat definici funkcí veřejné správy, kterou jsem našel na Wikipedii, kde je uvedený jako zdroj ministerstvo vnitra, teď doufám, že to nebude nic špatného, a ministerstvo pro místní rozvoj. Všimněte si, prosím, jak jdou po sobě ty funkce hierarchicky nebo v seznamu. První funkce je mocenská, druhá je ochrana bezpečnostní, další je organizační, pak je regulační a na předposledním místě služba veřejnosti. Já jsem si dovolil nad rámec toho doplnit ještě iniciační a motivační, protože veřejná správa by měla fungovat i jako určitý hnací motor změn a příkladem
zajišťovat osvětu a podobně. Je toto pořadí takto správně nebo není správně? Kladu otázku do následné diskuze. Poprosím dál. Dobře, děkuju. Tak, a teďka něco k efektivitě, když už se náš seminář jmenuje Efektivita veřejné správy, takže zase trošička teorie, někdy nalezneme synonyma k efektivitě jako účinnost, působivost, vydatnost, činorodost, ale třeba i skutečnost a opravdovost, nebo reálnost a úspěšnost. Je to praktická účinnost nějaké činnosti při minimalizaci potřeb zdrojů. Velmi často se používá termín při snižování nebo co nejnižších nákladech a podobně, ale to je efektivita ekonomická, která je většinou skloňována nejčastěji, nicméně nejedná se pouze o efektivitu ekonomickou. Asi jste slyšeli o efektivitě lidských zdrojů. Velmi často se v oblasti vzdělávání používá slovo efektivita vzdělávání, což samozřejmě dává smysl, ale ty zdroje nejsou jenom peníze nebo určitý výkon, ale ty zdroje samozřejmě jsou všechny, včetně dopadu na udržitelný rozvoj a dalších. Efektivita je obvykle hlavním kritériem při posuzování úspěšnosti. Tak tady při té příležitosti zmíním často zmiňovaný princip 3E, efektivnost, hospodárnost a účelnost, kde hospodárnost je jednoznačně minimalizace nákladů na zdroje. Zase teda si dovolím používat slovo zdroje, nikoli finance, protože zdroje nejsou pouze finance. Účelnost, takové použití prostředků, které zajistí optimální míru dosažení cílů. A efektivnost je takové použití veřejných prostředků, zase míněno zdrojů, nikoli jenom financí, kterými se dosáhne nejvyššího možného rozsahu kvality a přínosu plněných úkolů ve srovnání s objemem prostředků vynaložených na jejich plnění. Princip efektivnosti vyžaduje dosažení co nejlepšího vztahu mezi zdroji použitými na danou činnost a dosaženými účinky. Je to celkem pochopitelné, ale jak často se nad tímto vymezením pozastavujeme, jak často nad ním přemýšlíme. Tak tady příklad určité efektivity veřejné správy. Je to záležitost už nikoliv aktuální, ale několik let, kdy vznikla adaptace na změnu klimatu v konkrétních městech Brno, Plzeň, Praha. Nebudu to více popisovat, je to příklad efektivního využití veřejné správy pro adaptaci na změnu klimatu. A proti tomu bych si dovolil dát jeden opačný příklad. Zabrousím do oblasti stavebního zákona, ale nebudu hledět teď dopředu, tam hledí všichni, pohlednu se maličko zpětně. V minulých letech se nám na několik let ve stavebním zákoně objevila povinnost zřizovat rady pro udržitelný rozvoj v územích obcí s rozšířenou působností. Následně po několika letech bylo toto ustanovení vypuštěno. Důvodem byla neefektivita tohoto institutu. Bylo projednáno někde, byla provedena analýza, proč byl neefektivní. Pokud někde ty rady vznikly, tak mnohde vznikly pouze formálně, nic moc nevykonávaly, někde byly samozřejmě aktivní. A někde se to nechalo, až zkušenost ukáže, jestli je potřeba to zřídit, a ono to mezi tím šumělo a bylo to zrušeno. Je to příklad efektivity, je to příklad toho správného přístupu, už to tam nemáme. Tak můžu poprosit dál. Jestli se podaří další slide. Pardon. Zasekla se nám technika. Tak, už je to. Výborně, skvěle. Tak, dovolil jsem si zkusit nadefinovat některé aspekty efektivity veřejné správy. První, která je asi nejpodstatnější, je nastavení pravidel, to znamená, ta veřejná správa by měla nastavit pravidla, kterými jsou povětšinou strategické dokumenty, ale legislativa a další normy. A tady mě napadly dva
dotazy, opět do následné diskuze, odstraňování nadbytečné administrativní zátěže. Dříve se o tom hodně mluvilo, teď se o tom moc nemluví. A já moc děkuji paní Kochmanové, že připomněla, že jsou projekty ministerstva vnitra, které se zabývá odstraněním administrativní zátěže v některých oblastech. Je to bezvadný, ale je to obecně, jak se dnes říká, hodně společenský požadavek, je potom společenská a politická poptávka. O tom bych si s vámi rád krátko hovořil, pak v následné diskuzi. A druhá otázka, mají se pravidla posuzovat podle dopadu na ekonomiku, sociální a environmentální prvky? Když se nastavují pravidla, tak u legislativního procesu je, byť už taky není příliš efektivní, tak je proces posuzování dopadů nové legislativy nebo legislativních změn na veřejné finance. Nicméně dopady na obecně ekonomiku, sociální a environmentální prvky, tady vidíte, že jsem se schoval za tři pilíře udržitelného rozvoje, tak obecně nejsou požadovány, pokud je autor nějaké legislativy nebo strategického dokumenty použije, je to naprosto skvělé, ale není to žádný povinný údaj a povinná analýza, která by měla nastavení nového pravidla předcházet. Tak druhý aspekt je procesy. Měly by se zjednodušovat, o tom také hovořila paní Kochmanová, měly by se současně zdokonalovat, což při těch uváděných příkladech předpokládám, že je automatické. Nicméně je to věc, o kterých se bavíme v procesu již stávajících administrativních úkonů, stávajících procesů, stávajících pravidel, a určitě by stálo více hovořit o tom, zda ta pravidla jsou potřeba, zda je potřeba ten konkrétní proces, to konkrétní správní řízení a podobně. A na toto téma já postrádám větší diskuzi. Pokusil jsem se spolu se zástupci Svazu města obcí prosadit toto téma mimo jiné do strategického rámce udržitelného rozvoje. Nepodařilo se, bohužel, tak doufejme, že se to podaří v dalších strategických dokumentech. Lidská práce, tak samozřejmě je to o efektivitě výkonu té lidské práce, je potřeba vysoká odbornost úředníků, jednoznačné nasměřování té ať úřednické nebo jiné manažerské, politické, koordinační činnosti při co nejvyšší výkonnosti a nejvyšších nárocích na zdroje. Opět není asi potřeba, abych tady uváděl, jak je to v současné době složité a problematické. Mezi dalšími aspekty určitě technické zajištění výkonu veřejné správy. A zase zopakuju spojení správy věcí veřejných. Nejedná se pouze třeba o správní řízení. Dneska samozřejmě nastupují nebo již běžně používáme různá elektronická řešení a podobně. Ne všechna elektronická řešení, to už tady také bylo řečeno, jsou naprosto optimální, ne všechny fungují. Paní Kolínská tady hovořila třeba o eKLEPu nebo elektronické knihovně připravované legislativy, kterou provozuje úřad vlády. Kdo jste se v tom pohyboval, kdo jste v ní zkusil něco hledat, tak asi víte, že to není úplně jednoduchá aplikace a že není vůbec jednoduché tam něco najít. Zde citát Tomáše Renčína, výkonného ředitele konference Internet ve státní správě a samosprávě, už z roku 2005, čili 15 let staré, porovnejte s dnešní situací, že e-záležitosti se používají všude, ale samotné e by mělo daleko více znamenat efektivitu než jen pouhou elektronizaci. To s tím vším pochopitelně souvisí. Další aspekty, kterým nebudu blíže asi hovořit, k tomu se můžeme dostat v diskuzi, dostupnost, transparentnost, předvídatelnost té transparentnosti, tak jak tady naznačila kolegyně z ministerstva vnitra, určitě i srozumitelnost pro klienta, ať je to občan, podnikatel nebo kdokoliv jiný klient veřejné správy. No a samozřejmě nestrannost a objektivnost.
A mimo obraz nám vyjela, nevím, jestli se to objevuje zde, mimo obraz nám vyjela taková chytrá věc, že když jsou naplněny všechny tyto aspekty, případně ještě další, určitě vás spousta dalších napadne, tak tím můžeme hovořit o kvalitě a udržitelnosti veřejné správy. Prosím dál. Kvalita a udržitelnost veřejné správy, tady jsem si dovolil dát dva snímky z místa, kde bydlím. Městský rybník, který je uprostřed vlastně zastavěné městské zóny. Před asi 5 lety připravilo město revitalizaci tohoto rybníka, a protože v rybníce, který byl v žalostném stavu po různých procesech restitucí a zpětných odkupů města, zase restitucí a podobně, tak došlo k tomu, že byla připravena revitalizace a takzvaně zahájena výstavba, rekonstrukce tohoto vodního díla, které je významným krajinným prvkem, navíc je zaneseno v místních předpisech jako požární nádrž. A protože se zjistilo, že tam na dně žije nějaký zvláštní poddruh nějaké škeble rybniční, omlouvám se, nevím úplně přesně, tak bylo rozhodnuto oslovení této škeble přesunutí a pro jistotu, aby se náhodou neusadila, tak uzavření vtoku do rybníka. Tento stav, takzvaná stavba bez změny, trvá už vlastně 4. rokem. A protože třeba letošní rok byl hodně příznivý na srážky, tak se ten rybník občas napustil, škebličky tam zase ožily, nicméně pak, když to sluníčko vyschlo, tak ty škebličky tam takhle umřely. Takže to je efektivní veřejná správa, výstavba a revitalizace rybníka, prosím dál. Tak vybral jsem si některé základní strategické dokumenty, které pro efektivní veřejnou správu jsou zcela zásadní. Záměrně jim neuvádím velké písmena na začátek, protože oni se v průběhu let můžou názvoslovně trošku měnit, nicméně pravidelně se aktualizují a pravidelně se obnovují. Samozřejmě strategický rámec udržitelného rozvoje, koncepce rozvoje veřejné správy, aktuálně vlastně pod názvem klientsky orientovaná veřejná správa. Doufám, že říkám ten pojem správně, děkuju. A národní politika kvality, která v současné době prochází vlastně také aktualizací, respektive sestavuje se nová národní politika kvality. U ní se maličko zastavím, protože tam je přesně ten styl, co tady byl už zmíněn vlastně z diskuzi s paní Kolínskou, panem Schermerem, že dokument byl připraven ze strany Ministerstva průmyslu a obchodu a předložen k připomínkování. Těch připomínek bylo poměrně hodně a byly naprosto, řekl bych, fatální, které způsobily, že ta národní politika kvality, tak jak byl návrh připraven, tak musel být zcela odložen a začal se pracovat na zcela novém. Dochází k opětovné situaci, že až bude připraven, tak bude v nejbližší době opět připomínkován. A to je trošku něco špatně a možná ne úplně efektivně. Kdyby se relevantní zainteresované strany dostali vlastně už k přípravě tohoto dokumentu, měli možnost nad tím diskutovat, podílet se, tak by to třeba nedopadlo takhle, třeba by byl schválen, má být vlastně účinný už od příštího roku, nicméně nejsem si tím jistý. Nechci to kritizovat, dávám zde jenom příklady o efektivitě a jak to funguje dál. Jedním můžeme pravidlo kvality řídit, měřit, bez měření není řízení, to asi nemusím úplně příliš zdůvodňovat. Většina z nás to známe, případně o tom můžeme diskutovat. Prosím. Tak jedním z takových dobrých nástrojů, ale tím nechci lézt do zelí, možná připravím pole působnosti,
pro paní architektku Petrovou z Ministerstva životního prostředí, tak je nástroj místní agenda 21, která v těch nejdokonalejších fázích se hodnotí prostřednictvím auditu udržitelného rozvoje. Víc o tom hovořit nebudu, abych nevybral čas paní Petrové. Dále vlastně dalšími nástroji jsou například společenská odpovědnost, pakt primátorů a starostů v oblasti klimatu a energetiky, ale v využití naleznou i další nástroje řízení a zvyšování kvality od benchmarkingu, balance scorecardu, přes CAF až po model IFQM a další modely. Prosím dál. Zde jsem si připravil vybrané projekty Ministerstva vnitra v oblasti efektivní veřejné správy, ale protože to tady zaznělo, tak se k tomu úplně nebudu příliš vyjadřovat. A teď mě napadá, jak může být paradoxní, když člověk tvoří prezentaci a už si myslí, že by měla být hotová. Dal jsem pod čáru, ale rozhodně to nemyslím, že by to mělo být pod čárou, že efektivní fungování veřejné správy je nutnou podmínkou pro zajištění vysoké kvality služeb občanů, účelné vynakládání veřejných prostředků a pak, když se tvoří neustále nějaké reformy ve veřejné správě, tak mezi základní cíle musí patřit právě efektivnost veřejné správy. Státní tajemník ministerstva vnitra, pan doktor Postránecký, před 14 dny na jedné konferenci připomněl, že když se prováděla reforma veřejné správy před 20 lety, tak byla ze strany státu zadavatele jedna zásadní podmínka a to, že veřejná správa po reformě nesmí být složitější, náročnější ani dražší, nežli před reformou. V současné době procházíme dalšími reformami veřejné správy, porovnejme si to, prosím dál. Tady příklad, abych nebyl jenom v České republice, tak případ z Norska. Tento obrázek už jsem zde zveřejňoval před 3 lety na semináři. Například v Norsku je vytvořená komunální banka, která financuje aktivity města obcí v oblasti udržitelného rozvoje. Ještě prosím další slide. S vymezením určitých priorit, které jsou naprosto podstatné, a to je nová zelená výstavba, odpadové hospodářství, vodní a odpadové hospodářství, co se týká odpadních vod. Tak předposlední slide. Máme určitě i nějaké bariéry, o kterých můžeme diskutovat, a to je v první řadě, tak jak to vnímám já, informovanost, respektive spíše neinformovanost politiků, veřejnosti, ale i dalších zainteresovaných stran. Bariéry v myšlení, které se nám stále asi nedaří ještě obecně nebo plošně odstraňovat. Nedostatek podpory a metodického vedení, náklady versus dotace, ekonomicky náročné období. Dneska se mě někdo ptal, co to znamená, kdy je to ekonomicky náročné období, tak jsem musel skonstatovat, že vždycky je ekonomicky náročné období, ale musíme se s tím samozřejmě vypořádat. Problematika veřejných zakázek je věc, která se v poslední době už mění k pozitivnímu, nicméně pořád zbývá ještě prostor v oblasti sociálně odpovědného, environmentálně odpovědného veřejného zadávání a inovací. No a to, co je velmi zajímavé, doba finanční návratnosti a dopadu na společnost versus délka volebního období. No co se za ty 4 roky dá udělat? Krásně nám dole zapadlo slůvko motivace ke změnám. Ale není určitě zapadnuté, má tam být schválně. Prosím další slide. Tak a úplně naposledy některé otázky, které bych rád otevřel, a to je, už to tady i zaznělo, centralizace nebo decentralizace veřejné správy ve vztahu k cílům,
které trošku postrádám, že by byly ze strany státu nastaveny, efektivity výkonu, dostupnosti a místní znalosti, dopady na klienty a další dotčené osoby a subjekty, protože předpokládám, že o ty nám jde především, byť ta první funkce byla mocenská a veřejná služba byla až ta poslední funkce, tak jak byl jeden z úvodních slajdů, ale předpokládám, že to tak úplně není, nebo by nemělo být. Další aspekty je reagování na změny, dlouhodobá udržitelnost, klimatické změny, politické změny, ty bývají nejčastější, průběžná revitalizace a optimalizace, abychom se poučili ze zkušeností a promítli ty zkušenosti do změn nastavení politik a dokumentů, protože mám takový dojem, a není to asi jenom můj dojem, nevím, že v poslední době jsme zapomněli to, co se od toho roku 1990 událo a vracíme se trošičku někam, odkud jsme právě chtěli vybočit. Promět do politik a strategických i realizačních dokumentů, vzdělávání a osvěta, ty samozřejmě není nikdy dost. A zase se nám schovalo naprosto perfektně nabídka politikům, motivace, zohlednění volebního období i jeho přesah. Ale za to skrývání těch posledních řádků si můžu sám, protože jsem zvolil špatný formát poměru stran prezentace, takže to je moje chyba, za to se moc omlouvám a nechám samozřejmě prostor k dalším vystupujícím a potom diskuzi. Děkuji. Tak já moc děkuju. Já jsem tady viděl mezi tím, že máme v chatu minimálně jeden dotaz od pana Guta. Já myslím, že pro občana je rozlišení mezi státní správou a samosprávou hodně důležité. Je důležité vědět, jestli vůči němu úředník argumentuje zjednodušeně zákony, které jsou poměrně vzdálené a po právu poměrně obtížně zaměnitelné, anebo vůli zastupitelů, i když třeba ba obvykle vyjádřenou v nějakém předpisu, která je mnohem blíž a obvykle také snáze zaměnitelná. Je k tomu... Já si úplně nejsem jistá, jestli jsem tu otázku pochopila. Bez pochyby je pravda, že pro občana je to důležité, pokud mluví z titulu státní správy nebo samosprávy, pokud vykládá občanovi pravidla, které jsou zakotveny v právních předpisech, v zákonech, a pokud mluvíme o těch činnostech, které jsem tady trochu naznačila, které patří do té přenesené státní správy, anebo pokud to jsou usnesení, které si přijalo v rámci své samosprávné činnosti zastupitelstvu. Ale úplně jsem neporozuměla, a jestli pánové ano, té otázce, kam tím dotazem tazatel směřuje. Já myslím, že tazatel případně může si zapnout mikrofon a říct nám to. Tady bylo řečeno, že to je, nevím, už kdo to řekl, že to je jedno tomu klientovi. Pán říkal, že to není jedno, jo? Jiří? Nevím, slyšíte mě? Slyšíme. Děkuju, teď to tam zaznělo. Přesně tak, to není ani otázka, to je jemná polemika s panem Žírem Bělonohým, který na začátku říkal, že by to klientovi mohlo být jedno, tak já si myslím, že v mnoha případech je správně, že to klientovi jedno není. Protože když není spokojen, tak abych tak řekl, nemůže starostovi nadávat za to, za výkon státní správy, který vyplývá ze zákonu a dalších předpisů, ale může mu nadávat za něco, co vyplývá z usnesení zastupitelstva. Já, jestli na to mohu zareagovat, určitě souhlasím s panem Gutem, že vychází jednotlivé činnosti z různých, řekněme, podkladů nebo z různých zdrojů. Může to být v jednom případě přenesená působnost státní správy, mluvíme teď o městech a obcích, v druhém případě to může být rozhodnutí zastupitelstva a podobně. Samozřejmě já jako úředník to poznám vždycky podle toho, jaká hlavička je na papíře, jestli je tam město XY nebo městský úřad XY, ale to většina lidí předpokládám nepozná.
A popravdě řečeno, on ten občan, alespoň z mé zkušenosti z práce na obci, stejně za tím starostou půjde, i když to bude přenesená působnost. Starosta mu bude říkat, ale do toho já nemohu zasahovat, protože je to přenesená působnost státní správy, ale ten starosta za to odpovědnost nikoliv příslušnou a funkční, ale politickou, bohužel nese stejně. Takže z tohoto pohledu já se domnívám, že je důležité pak tomu klientovi osvětlit nebo vysvětlit, proč ten starosta za to nemůže, nebo naopak vůbec není kompetentní, nesmí do toho řízení zasahovat, anebo ano. Nicméně ten občan stejně, když pak půjde prýstav, řekne, ale ten starosta stojí za houby, protože mu nebylo vyhověno. Další dotaz má zjevně pan Polášek z MŽP. Ano, děkuji. Já bych měl možná několik poznámek k té poslední prezentaci, nicméně začnu spíš dotazy nebo výzvami a pak teprve, pokud bude čas a zároveň nebudou žádné jiné dotazy, tak bych se připojil ještě s nějakými dalšími poznámkami. Takže napřed se budu orientovat jenom na dotazy nebo podněty a výzvy k nějaké další odpovědi nebo činnosti. Jedna, jestliže zazněla otázka, je-li téma administrativní zátěže stále ještě trendy, já si myslím, že vlastně nikdy nepřestalo být, přinejmenším v tom politickém slova smyslu, a že větší problém než to, jestli je nebo není trendy a jestli je o něj zájem, tak je ta praktická možnost, jak ten problém změnit. A když teď nechám stranou ten problém obecnější, že na administrativní zátěž je potřeba myslet spolu s tou regulatorní zátěží, to znamená ve chvíli, kdy tu legislativu například nebo obecně ta pravidla připravujete, to když teď nechám stranu a zaměřím se jenom na samotný ten proces toho, jak snižovat už existující administrativní zátěž, aniž by zároveň utrpěla regulace, kterou pokládáme za žádoucí. Tak tady já vidím největší problém v tom rozdílu nebo v té mezeře, která vzniká mezi aktivitou veřejné správy, která se více či méně o snižování té administrativní zátěže snaží. Respektive MPO tuším, že má dlouhodobý program snižování administrativní zátěže, vždycky jednou za čas vyhodnotí a podobně. S tím, že ať už je nebo není jako tak dokonale efektivní, jak by měl být, tak přinejmenším značí nějakou snahu. Ale přesto z druhé strany naráží na to, že kdykoliv právě MPO nechá, a to se týká teda, myslím, podniku, ale může se to asi zobecnit univerzálně. A kdykoliv ale MPO provede nějaký průzkum toho, jestli a jak se změnil ten pocit, že ta administrativní zátěž je velká nebo malá, že se snížila, zmnížila a podobně, tak ty odpovědi jsou stále stejné. Čili jedna možnost je, nebo jedna odpověď je, že vzdor tomu, že tu administrativní zátěž skutečně nějakými prokazatelnými kroky stále snižujeme, tak paralelně vzniká teda nějaká nová administrativní zátěž, která spolehlivě překryje to případné snížení, ke kterému došlo, nebo že sice k nějaké snížení administrativní zátěže ve skutečnosti dojde, ale že z nejrůznějších důvodů ti aktéři, kterých se to má týkat, to nepociťují. A teď jde o to, jestli to nepociťují, protože prostě ten jejich pocit vyplývá, nebo prostě ten jejich dojem z té situace vyplývá prostě z nějakého všeobecného přesvědčení, že v podstatě by se nezměnil bez ohledu na to, co by reálně veřejná správa provedla, nebo jestli se právě nějakým způsobem nesetkává ta reálně vykonaná aktivita té veřejné správy s tím očekáváním nebo s tím konečným efektem, který to má tomu příjemci přinést. Jo? Čili myslím si, že v případě administrativní zátěže je největší problém propojit, no, to očekávání, které má ten příjemce a tu aktivitu, tu snahu, kterou ta veřejná správa v nějaké míře vyvíjí a zjistit, proč tam vzniká tenhle ten gap, tahle ta mezera mezi tím očekáváním a tou probíhající, ale podle těch výsledků stále zjevně neúspěšnou aktivitou. A to by mě zajímalo, jestli tohle nemůže být prostě odpověď na tu otázku, jestli je to snižování administrativní zátěže trendy. No, že ono trendy je, politicky je velmi
velmi citlivé, prakticky každý se tím zaklíná, ale v praxi je ten největší problém a ten možná vzniká právě tím, že nejsme schopni rozumně překonat tuhletu bariéru nebo tuhletu propast mezi tím očekáváním a tou aktivitou. Druhá věc... Jestli mohu na to hned zareagovat, aha, tak já moc za to děkuju. Já jsem předem varoval, že budu provokovat, takže jsem rád, že jsem takto vyprovokoval diskuzi. Já s vámi naprosto souhlasím. Myslím si, že jedním z možných léků, neříkám jediný, je právě zapojení určitých zainteresovaných stran, omlouvám se za tu mluvu kvalitářskou, ale řekněme odborné veřejnosti, případně široké veřejnosti, právě do přípravy už těch jednotlivých dokumentů, reform a podobně. Myslím si, není to určitě všelék, ale je to jeden z léků. Děkuji za ten připomínku. OK, díky. Hned na to mám další dotaz, který míří rovněž na pana Bělonohého. Když zmiňoval, pokud jsem si dobře poznamenal ten bod nebo to místo, právě jako otázku zjednodušování nějakých procesů nebo dokonce i v užším smyslu snižování administrativní zátěže, tak si právě nejsem jistý, co to přesně mělo být. A hovořil o tom, že to mělo být součástí strategického rámce ČR 2030, že to bylo navrhováno jako jeden z cílů nebo záměrů nebo aktivit, tak by mě zajímalo, jestli stále tedy jako přetrvává nějaké přesvědčení, že by se v té věci mělo něco podniknout, respektive jestli má nějaký konkrétní návrh postupu, který by bylo možné zvolit, vyzkoušet a podobně. To znamená, ne nutně stanovit si cíl zjednodušme nebo něco podobného, ale prostě konkrétní postup typu tohle a tohle je dobrá cesta, jak třeba typově zjednodušit procesy v nějaké celé velké oblasti. Jo, něco na ten způsob. A pokud byste takový podnět měl, tak já za něj budu vděčný, rád si ho vyslechnu nebo rád si ho přečtu, když mi ho pošlete a můžeme potom o tom vést nějakou další debatu, jestli a jak by šel eventuálně třeba zapojit do toho návrhu, toho chystaného nového implementačního plánu pro ČR 2030. A poslední, jestli já rovnou ještě řeknu tu poslední třetí otázku, to se možná týká částečně pana Bělonového, částečně tedy paní Kolínské. Já jsem si teprve zpětně uvědomil, že možná tedy ten podnět paní Kolínské mířil ne na ty formy připomínkování těch materiálů v tom širokém slova smyslu, to znamená třeba na všech ostatních rezort nebo na všech rezortech nebo všechny formy a podobně, ale že se možná orientoval primárně na ten eklep. To znamená, jestli tomu dobře rozumím, a možná, že pan Bělonohý to myslel vlastně podobně, že smyslem je tu zatím hlavní a formální cestu, kterou mohou některé organizace, kromě ministerstev, ještě jiné organizace, komentovat připravovanou legislativu, to znamená právě cestu eklepu, připomínat eklepu, tak tuhle cestu primárně zjednodušit. To znamená nějaký UX přístup k podobě eklepu, aby zkrátka eklep byl srozumitelnější, aby se do něj dalo snáze dostat, aby se v něm snáze orientovalo a podobně. To znamená jako učinit tuhletu už existující hlavní cestu toho přístupu jednodušší a uživatelsky přívětivější. A pokud tomu dobře rozumím takhle, a zároveň byste měli, buď pan Bělonohý, paní Kolínská, nebo oba, představu, jako konkrétnější představu, jo, co přímo vám třeba na tom vadí, nebo jestli jde jenom obecně o teda nějaký UX přístup k eklepu, znova se nad ním z tohohle úhlu pohledu zamyslet, nebo jestli máte konkrétní problémy typu tady to nic nevyhledává, tady se ve skutečnosti zobrazí příliš mnoho výsledků, tady to trvá příliš dlouho, než můžeme něco napsat, tady je naopak příliš málo znaků, které můžeme použít. Tak zase, pokud takové podněty budete mít a sdělíte mi je, tak s tím mohu pracovat dál. Nicméně usnadnilo by mi práci právě, kdybych věděl něco konkrétnějšího, s čím bych potom mohl opravdu pracovat.
Dobře, děkuju. Velmi stručně ke strategickému rámci udržitelného rozvoje. Tak my jsme jako Sdružení tajemníků spolu se Svazem měst a obcí předkládali a předložili jsme to jak písemně, tak vlastně na kulatých stolech, které v tvorbě probíhaly, tak jsme předkládali návrh na to, aby zjednodušování procesů administrativy i regulatorní zátěže nebyl ten primární cíl, kde bude napsán takovýto obecný cíl, ale aby to byl princip, který bude použít vlastně při jakékoliv tvorbě nějakých regulačních opatření a podobných věcí. A tady já nemohu teď říct, všichni tajemníci a všechny obce sdružené ve Svazu města obcí na tom trváme dál, to k tomu nemám v tuto chvíli žádný mandát ani nic podobného, nicméně domnívám se, že to je věc, která je obecně platná a trvalá a měla by být minimálně brána v potaz. Proto jsem vůbec hovořil tak dlouho o té teoretické stránce, řekněme základech správy věcí veřejných. To je jedna věc. Druhá věc, co se týká eKLEPu, tak samozřejmě v něm se připomínkovat. Já se přiznám, že naše sdružení tajemníků není připomínkové místo, nicméně spolupracujeme asi s třemi připomínkovými místy a podílíme se aktivně na připomínkách. Nicméně řekněme si to úplně principiálně, připomínkování již hotového návrhu dokumentu může posloužit tomu, že se v tom dokumentu co si změní v některých pozicích a podobně, anebo se dostane do roviny, že může být třeba ten dokument absolutně odmítán nebo zásadními připomínkami bombardován a podobně. Ale to není úplně z mého pohledu ten správný základní participativní přístup. Ten by měl být právě ještě předtím, než vůbec se to do eKLEPu takový dokument nebo návrh dokumentu dostane. Tak jo, já děkuju. Já teda tady na tom streamu v YouTube je také dotaz, spíše to komentář, není to sexy téma, maximálně se všichni předání v tom, že je třeba vyházet líné zbytečné úředníky a květi nalézt sebevědomé a pracovité lidi. Ono, když je člověk úředník, je to skoro nadávka. Ale je to trošku, já si myslím, že to trošku charakterizuje takový, stručně řečeno, hlas lidu, když na druhou stranu prostě já pracuji v akademickém prostředí a když vidím nějaké ty úředníky, které sedí za tím okýnkem a teďka prostě tam mají tu frontu, skončí jeden, hned tam mají druhýho, jo, prakticky nemůžou jít ani na záchod, tak já je velmi obdivuji, jo, a takových prostě míst je hodně, ať je to pošta, ať jsou to opravdu úřady, takže zase i u nás se setkáváme s mnoha takovými lidmi, kteří jsou i nadšení pro to a tak, ale jestli teď nejsou nějaké, ještě nechcete vy něco k tomu říct, jestli nechcete, tak tady ještě jeden dotaz, prosím jenom na hlas trošku. Je to krátký pozdět a ještě kratší dotaz. Já mám pocit, že o efektivitě veřejné správy rozhoduje rozumnost zadání. Prostě na hloupou otázku sebe kvalifikovanější odpověď nemůže přispět k efektivitě čehokoliv, včetně veřejné správy. Já, abych zakryl své revolucionářské lední, já se odkážu na obecnější zkušenost. My jsme před třema rokama dodělali projekt Strategika, který jeho smysl byla inovovat metodiku přípravy veřejných strategií a vzdělávací program. Dokonce se nám podařilo protlačit se do usnesení vlády. Proběhlo několik kurzů a přitom obecně je shoda v tom, že bez strategické dimenze to rozumné zadávání je velice diskutabilní. Čili proběhlo x kurzů, kde zástupci krajů, ale zejména ministerstvo, úředníci, tam říkali nakonec unizón. Je to hezké, co nás školíte, školte politiky, aby jsme dostali rozumné zadání.
Čili můj dotaz je asi ministerstvo vnitra, kdy začneme školy politiky, kdy se vlastně zlomí ta představa, že okamžitě volný člověk nabyl všeobecný generál. To je asi milná domněnka, že ministerstvo vnitra dosáhne na politiky. Tam, kam vy to otázkou míříte, i naše působnost, jak našeho odboru, tak těch sousedních, je především vůči té státní správě, té, kterou přenáší stát, protože jsme ministerstvo vnitra, státní úřad, je to, co státní správa přenáší níže na samosprávu. Ale tím, koho my oslovujeme, určitě nejsou politici, ale ti úředníci, ti, kteří pracují v režimu úředníků, zákona úřednících, no, pracovní právních poměrech, ale ty, který my oslovujeme, jsou tajemníci, vedoucí těch úřadů, ale na politiky to my neumíme. A naše kompetence nejsou. Možná kratičké doplnění. Vím, že třeba Svaz měst a obcí pořádá určité vzdělávací programy pro zastupitele. Ta účast bývá většinou hojná relativně čerstvě po volbách, pak během těch následujících 3 let, 3,5 let postupně opadává, ale to je asi přirozené, takže určitě nezbývá, než podporovat takovéto aktivity třeba i ze strany donátorů a podobně, což se děje, ale ta míra by měla být určitě mít široké použití. Teď mluvím o vzdělávání zastupitelů města obcí, samozřejmě obdobně platí pro další orgány. A tak to samozřejmě dělá ministerstvo vnitra taky. My tak i my vzděláváme zastupitele, i my nabízíme kurzy s poměrně trendy názvem zastupitel v kurzu. A je to přesně tak, jak pan Bělonohý říká, zájem je přímo poměrný té křivce, nakolik se blížíme nebo vzdalujeme volbám, nebo jakkoliv jsme v tom té volební amplitudě. Takže já v tomhle momentě poděkuju a přistoupím v tomhle teďka k dalšímu našemu panelistovi. A to je pan docent Ladislav Miko. Takže má první otázka je efektivní veřejná správa. Pardon, zvuk se nezdařil zatím. Takže já to zkusím ještě jednou. Využijte zatím chvíli, já zkusím ten... Spíš všeobecná poznámka, kterou jsem tady říkal kolegovi, nejvyššími politici jsou jednotliví ministři. A proběhne, když se školejí mezi sebou nebo si prostě domluví nějakou pravdu, podle které pak řídí stát. A sám jsem v roku byl na ministerstvu, potkával jsem se, to bylo na začátku po převratu, potkával jsem se s tím, že ty někteří ministři měli požadavky nebo i představy prostě nekompetentní z hlediska třeba územního plánování. A i trvali na tom, aby to územní plánování se předělalo k obrazu jejich.